nejdou úplně stejně. Takže v tomhletom ohledu se asi počasí nezměnilo. Teď připravená druhá jízda, tohle je Maďarka Agota Tótová, průběžně 22. po dvou disciplínách a proti ní se staví Katrin Grageová, dánská závodnice, nejstarší rychlobruslařka v celém startovním poli, která je 21. Když se díváme do startovní listiny, tak pro tu 15. to organizátoři nalosovali přesně podle obráceného průběžného pořadí. To znamená, že jedou proti sobě vždy dvě závodnice, které jsou vedle sebe. A až v té úplně poslední jízdě pak pojedou dvě nejlepší, Sáblíková s Vistovou. Což si myslím, že je pro naši závodnici velmi dobrá bilance. Je to velmi dobré, že může jet právě proti Vistové, která na ní ztrácí přepočtu na 15. vteřinu a půl. A protože Vistová je velmi dobrá středotraťařka, tak Martina Sáblíková vlastně si ji může udržet a bude mít ten odstup na ní vlastně před očima pořád. Tak co se týče, tak Vistová má zajetý 1500 metrů 1,52, Martina 1,54, ale je otázka, jestli Vistová to nemá zajet třeba před dvouma, třema rukama. A je možný, že v letošní sezóně mají ty časy zajety poměrně stejný, takže to může být i vyrovnaný závod. Ale já věřím, že i ta Martina by mohla tu 15. vyhrát. Takže teď už sledujeme druhou jízdu. Ty úvodní jízdy, to jsou závodnice, které neprobluví do konečného pořadí a v podstatě už ani nemají ambici až na některé výjimky se dostat mezi tu nejlepší dvanáctku. Ještě kdybych se vrátil k pravidlům, co byly dřív, když jsme se včera s panem Bauerem bavili, jestli je výhodnější, když je někdo, že startovali na mistrovství Evropy nebo světa, že startovali sprinteři, tak dřív mě to připadalo, že ty sprinteři byli v malé výhodě, protože je to už delší dobu, tak když někdo vyhrál na mistrovství Evropy ve víceboji tři tratě, což znamená 500, 3 km a 1500 metrů, tak už byl mistrem Evropy a nezáleželo potom, jak odjede 5 km. I kdyby bodově byl druhý, tak už se stával mistrem Evropy, což dneska už takhle není. Což ale si také nepamatuju, že by se někdy to už je, v poslední době stalo. To už je 20 let. Aby někdo vyhrál jak 3 km, tak i 500. Ale takhle ty pravidla byly a ty pravidla se změnily.